Hezký den, je tu aktuální zpravodajství na televizi Plzeň TV. Ze studia vás zdraví Markéta Lukasová. Hasiči začali chodit mezi bezdomovce. Můžete mít kalendář sportovních osobností. Kandidát Drahoš obědval s hejtmanem. Příští týden to bude rok, kdy hasiči spustili jedinečný projekt s názvem Usínej bezpečně. Ten se zaměřil především na bezdomovce, kteří v zimě usínají u otevřeného ohně a mnohé z nich už to stálo život. Hasiči a policisté jim při kontrolách rozdávali varovné letáky s nejčastějšími příčinami požárů. Tato preventivní akce vstoupila tento týden do druhého ročníku. Strážníci městské policie, sociální pracovníci a hasiči opět vyrážejí mezi lidi bezdomova, aby je zkontrolovali, nabídli pomoc a varovali před nebezpečím požárů. Poslední taková akce se konala na Doubravce, další budou následovat. Policejní čísla o nehodovosti v Plzeňském kraji za minulý rok ukazují, že nejméně bezpečno je na silnicích v pátek. Z celkového počtu 3600 nehod se jich 616 odehrálo právě na začátku víkendu. Nejméně se bouralo v neděli. Zajímavé také je, že nejvíce nehod způsobili řidiči, kteří mají praxi 10 let a více. Ti mají na svědomí 1091 nehod. Lidé, kteří mají řidičák do jednoho roku, bourali třikrát méně. Jaká je pravděpodobnost, že dva mladí kluci z jedné školy pojedou spolu na olympiádu jako spoluhráči? Asi nepříliš velká. Plzeňským hokejovým útočníkům Milanu Gulašovi a Tomáši Mertlovi se to povedlo a splnili si tak dětský sen. Jak dnes hodnotí svou účast na olympiádě, to se podívejte na Plzeň.cz. Pokud jste fanoušci plzeňských sportovců, máte jedinečnou možnost získat kalendář sportovních osobností. Nechal ho vyrobit magistrát a kmání je například na náměstí v infocentru. Tento kalendář vznikl jako myšlenka podpory současných sportovců nebo sportovců, kteří v nedávné době vzorně reprezentovali město Plzeň a celou Českou republiku. Výtěžek z prodeje dostane nadační fond plzeňských olympioniků. Kalendář sportovní Plzeň pro rok 2018 můžete najít osobnosti sportovního života, ať už to je Martin Straka nebo třeba Andrea Hlaváčková, ale i nadějné sportovce, jako je třeba kladivářka atletického klubu AK Škoda, Skýpalová, a tito se všichni rozhodli svojí fotografií podpořit právě tento projekt. V současné době je k dispozici v informačním centru města Plzně za 239 korun. Výtěžek z prodeje kalendářů bude věnován na Fond západu českých olympioniků. V rámci kalendáře sportovní Plzeň vzniklo 9 originálních kousků kalendářů, které podepsalo 9 vyfocených sportovců. Tyto kalendáře jsou k dispozici na webu sportovní aukce.cz. Také v tomto roce mohou obyvatelé Plzeňského kraje posílat nominace na ocenění hrdiny, který zachránil lidský život, a to nejpozději do 10. února. Kupony na nominaci najdete v novinách Plzeňský kraj nebo na stránkách kraje plzeňsky-kraj.cz. Vloni získal cenu a 10 000 korun například Martin Kotýk. S manželkou zachránili mladého motorkáře a potom mu nabídli práci. Prezidentský kandidát Jiří Drahoš pokračuje ve své kampani před druhým kolem voleb. Přitom navštívil i Plzeňský kraj. Mezi cestami se našel čas na oběd s hejtmanem, ale i na náš štáb, kterému oba odpověděli na dotazy. Příjezd prezidentského kandidáta do Plzně hodinu popolední dával tušit, že má za sebou rušné dopoledne. Byl v Klatovech, v Sušici, v Horšovském Týnu a v nemocnici Privamet. Tak mě hrozně potěšilo, že v Klatovech bylo několik set lidí. Podle mého odhadu pršelo nebo takový sníh s deštěm. Měli jsme 4 hodiny zpoždění, přece jenom jsme se cestou a ještě na těch předchozích návštěvách zdrželi. A ti lidé tam počkali, čekali a nadšeně mě tleskali, aplaudovali, když jsem mezi ně přišel. Sem do zvonu přijel Jiří Drahoš, aby se naobědval a odpočinul si před tím, co ho čeká. Těším se na odpolední debatu s podnikateli a taky s veřejností. Jinak s veřejností už jsem v Plzni debatoval během výjezdu v létě a tenkrát tady bylo přes 250 lidí, tak se těším, že přijdou zase. Na oběd s kandidátem přišel plzeňský hejtman. Jsem teda v té skupině hejtmanů, která ho odeřeně podporuje. Mně je lidsky blízký, já si ho vážím za to, co dokázal, jak na vědeckém poli, tak i ve své práci. Vedl organizaci, která měla tisíce lidí a vedl ji velmi úspěšně. A já si myslím, že by to byl ten správný prezident pro Českou republiku. Jinak řečeno, hejtman si přišel s kandidátem některé věci v klidu vyříkat. Spousta důležitých věcí si vysvětlit na rovinu. Panu Drahošovi je leckdy vyčítáno,
a že je z prostředí intelektuálního, z akademické sféry, tak mě určitě budou zajímat otázky sociální, jak on se dívá na tuto problematiku. Určitě se ho zeptám na to, co si myslí o tom, proč furt máme ten problém s těmi mzdami v České republiky, které se tak málo blíží k těm mzdám například ve sousedním Německu. Odpolední debata Jiřího Drahoše s veřejností, která se konala v besedě, byla ve znamení velkého zájmu lidí. Těch přišlo tolik, že se do besedy pomalu nevešli. Ti lidé se ptají na stejné věci, na Evropu, na Čínu, na Evropskou unii, na euro, takže ta témata jsou velice podobná. Pokud chtějí Plzeňané znát názory současného prezidenta Miloše Zemana, mohou sledovat jeho debaty s Jiřím Drahošem příští týden v České televizi a na Primě. Beru, že i Miloš Zeman tady má své voliče, ale cílem návštěvy Plzeňského kraje je přesvědčit i ty váhající doposud, že Jiří Drahoš je rozhodně dobrá volba. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Národopisné muzeum v Plzni připravilo velmi zajímavou výstavu. Pod názvem Josef Hodek a kniha ji můžete navštívit na plzeňském náměstí už od zítřka. Výstava ukazuje prakticky veškerou tvorbu Josefa Hodka, který svůj život z velké části zasvětil jižnímu Plzeňsku. Její součástí je i tato kniha. Knížka, kterou teď držím v ruce, to je skutečný unikát, protože bez nadsázky tohle je největší bibliofilie, která byla vůbec kdy v Plzni vydána. Nejen tedy svými rozměry, ale svým i významem. Jmenuje se Prameny jara. Když se podíváte, zde vidíte básně Jana Šnobra, básníka rodáka z Klatov, a zde vidíte krásné velkoformátové čtyřbarevné dřevoryty Josefa Hodka. Ta bibliofilie byla vydaná v roce 1927, vydalo ji Sdružení západočeských výtvarných umělců, a právě tímto je unikátní, protože barevnému dřevorytu se v té době věnoval Hodkův mistr Josef Váchal, ale jinak nikdo moc další. U městského bazénu na Slovanech zaparkujete už bez problémů. Pro plavce s platnou vstupenkou nebo permanentkou je parkování v areálu zdarma. Jak funguje nový parkovací systém v provozu? To se podívejte na plzeň.cz. Zprávy jsou u konce a hned po nich se můžete těšit na pořad Plzeňská kronika. Já se s vámi loučím a přeji vám krásný víkend.